To, nebojte se toho. Nám to šťastné jedové jabko. Takže 250, kdo dá víc? Co máte v rodině? Můžeme žít jako lampion. Kdo dá víc? Krištufe. 300 dává Krištufe. Výborná práce. Za 300 jedové jabko. Kdo chce dál dražit jedové jabko? Vy nikdo netoužíte po našem jedovým jabku, jo? To my si ho snad odneseme domů. Ručně vyrobený! Zdeňka Klárka! 300 pane Klárka! Dobrá, ten je tavý, tady stálo úsilí, ano. Takže 350 poprvé. Nevypadá to dobře, Andy. 350 po druhé. Drahuška, draží, nebo se hlásí? Já se hlásím na prvou. Ano, a nebo o guláš. Jdeme na to! Krištofe, 400 Krištofe! Mladý muž s velkým srdcem, s velkou duší. A ještě mu to sluší. A má hezké uši. Takže 400 korun za jedové jabko, které přináší štěstí. Poprvé 400 korun. Po druhé. A jedové jabko za 400. Po třetí Krištofe, děkujeme. Dopezi nás Krištofe. Jsme na konci dražby. Zašiky ho všedá. Zatleskejte mladému muži pěknému. A jsme zároveň téměř na konci našeho programu. Vydržte 5 minut a my se zase ozveme. Děkujeme. Dejte si. Jinak si je už mladí, těšte se proto za chvíli. Za 5 minut se ozveme. Děkujeme.